Kapitalismus. Ahoj, vítám vás u třetího pokračování. A dneska se ještě mrkneme na jeden cyklus, pak si ukážem něco o tom, jak se s tím cyklem dá pracovat jakoby zevnitř toho cyklu. A pak se podíváme na to, jak se vlastně vytváří funkce, což je věc, která vám celou práci může strašlivě zjednodušit. Protože prostě ten kód vám zkrátí a umožní vám v podstatě, řekněme, používat tu samou věc, kterou děláte znovu a znovu stále dokola. Takže existují ještě další dva cykly, for a while, ale na while se mrkneme ještě o něco později, protože ten má celkem jako velký, řekněme, vztah s použitím u databází, protože ten funguje vlastně stylem, dokud platí nějaká hodnota, která je u něj zadaná, tak se provádí. To znamená v podstatě ideální na vypisování nebo na zpracování nějakého pole dat z databáze, pokud použijete klasický napojení na databázi, ne nějaký objektový. Tak, ale na co se podíváme je for, což je vlastně tohle. Cyklus for v podstatě má 3 parametry a má trošku nešťastnou syntaxi, protože se píše tak, že se napíše parametr se středníkem, druhý parametr se středníkem a třetí parametr bez středníku. Rovnou se ještě ukážem, jak se zkracují některé věci, protože tohle v podstatě je tenhle ten jednoduchý vzoreček, ať je to hezký přehledný. Tak, co udělá tahle smyčka? Takže tohle je první část, která se provede vždycky před spuštěním té smyčky. To znamená, kód přijde ke smyčce, podívá se a udělá tohle. To znamená, nastaví x na 0. Tohle se zkontroluje pokaždý před znovým spuštěním té smyčky. A tohle se stane vždycky na konci té smyčky. Jo, takže v podstatě se dá říct, že já to tady dám do poznámky. Nastavíme x, smyčka se nám rozběhne, ale fujky, kontrola x, píšu vždycky, mám překlepy. Tak a provedení nebo změna x, takhle bych to možná mohl popsat. Výsledek je jednoduchý, udělám to součty až do 10, protože tady se to kontroluje, jestli to je rovný nebo tady mám blbě, takže být spíš takhle rovný nebo větší než 10. Pokud dáte rovná se 10, tak to vyjde na stejno, protože to prostě stopne. Právě jsem si udělal nekonečnou smyčku. A teď se mi povedlo nějakým způsobem tady bloknout to PH, co je součástí toho. Tady je, nemusíme teďka počkat. No, tak dobrý, tak si dořekneme si pointu. To for se v zásadě jakože v PH zase až tak moc nepoužívá. Jako je tam, existuje, ale upřímně na zpracování dat je mnohem lepší for each, to se používá na ty pole. While se používá právě, nebo dřív se hodně používalo v souvislosti s databází, dneska už se taky tak to nepoužívá, protože už jsou jiný databázový modely, které se používají. A for v podstatě já přemýšlím, k čemu se dá použít, jakoby, jo. Šlo by asi použít jako k nějakému konkrétnímu očíslování třeba řádků, potažmo dalo by se použít k něčemu, jako je jako vytažení prostě z nějakého pole jenom některých konkrétních parametrů, jakože by se prostě počítali
podle indexu a dělalo se na základě toho stránkování, ale většinou je to tak, že to stránkování se používá v souvislosti s databází, protože většinou ty data, které máte v databázi, chcete vytáhnout a chcete je nějakým způsobem vypsat, takže vlastně jakoby na to neužíváte to for, protože vy si z databáze zase nechcete tahat data navíc. To znamená, vy spíš jako vytváříte nějakým způsobem dotaz, který je jako odpovídající tomu, že chcete nějakou jako v informaci vytáhnout z databáze. To znamená od do, ale už to posíláte do té databáze. To znamená, že zase děláte ten for each. Takže jakoby to samotný for není za mě osobně příliš používaný a já sám jsem ho v životě použil, ty brďo, třeba 4x, 5x, protože vlastně nedává to jako reálně moc velký smysl. Jo. Ale nevím, třeba vymyslíte způsob, proč ho používat. Jako dobře pro vás. Jo. Ale není to vlastně fakt něco, na čem by PHP stálo a padalo. Jo. Takže šup, takhle se nám to vypíše a v podstatě se provádí ten příkaz uvnitř toho for. Tak, ale teď mě napadlo, že bychom si mohli ukázat ještě teda na tomhletom. Existují příkazy, které se používají uvnitř smyčky. To znamená, máte nějakou smyčku, for each, for while, jedno kterou, a uvnitř máte nastavenou nějakou podmínku, takže třeba chcete odchytit, právě se to hodí právě do toho for eache, kdy vlastně chcete odchytit nějaký údaj a chcete třeba z nějakého důvodu přeskočit ten generovaný výpis. To znamená, chcete říct třeba ten řádek, prostě přeskoč a pokračuj dál. Od toho je continue. To znamená continue, když dojde na nějakou hodnotu, tak řekne hele, mám tady podmínku, vyhodnotil jsem jako, že je pravda, takže se provede, udělá continue a continue přeskočí zbytek té smyčky, ale pokračuje dál v té smyčce. To znamená, že smyčka vypisuje třeba nějaký tak já když tady si můžu udělat, mohl bych si sem třeba udělat takovouhle do toho for eache, co tady máme, tak si udělám podmínku a řekněme si, že když se podíváme, že obsah rovná se Josef, tak děláme takový zkrácený zápis, tak udělej continue. A přemýšlím, jak on tady má být ten tak a on existuje ještě zkrácenější zápis a já jsem už nikdy vzpomněl, jak to má být. Jasně, chceme lepší rovná se. Jo, to znamená, že on vezme, pokud se narazí na Josefa, tak ho přeskočí. Ale ta smyčka dál se provádí, to znamená, že v podstatě on akorát neprovede tuhle tu kontrolu a neprovede ten výpis toho obsahu do toho. Takže nám to trošku rozbije tabulku. Jo, ale budíš, no, tak jako se na to podíváme, to rozbije tabulku. Jo, tady nám to posunu tu tabulku o jednu do toho, protože se nám ten td, který by vypsal toho Josefa, nevypsal. Jo, tak je to celý skipnutý prostě o jednu. Jo, existuje druhý povel, který vlastně pracuje zevnitř a ten si ukážeme se na Petrovi, protože to je takový lepší, ten to bude líp vidět. A jmenuje se break a ten udělá to, že celou tu smyčku prostě úplně jako zabije. To znamená, smyčka probíhá uvnitř a narazí na nějaký ten a vyskočí z té smyčky a jakoby se nefungoval. Takže i když tady mám pole, v kterém by on ještě něco prováděl, nebo cokoliv, stejně tak jsem v tom for jakoby ještě dělal nějaký prostě opičky, tak tady prostě to vezme, šup, vysype to ven, vybleje to pryč a nazdar. No, vypadá to asi takhle. Vypíše jaká Josefa, protože hned tady narazí na Petra, tak celou tu smyčku jako skipne. Jo, když tady bych dal, že sem dáme muž, jo, tak nám to skipne v půlce. Jo, on provedl jednu smyčku, on vyskočil vlastně z té vnitřní smyčky, to je důležité si uvědomit, jo, že on vyskočí z téhle vnitřní smyčky. Jo, z tohohle for eache. Ten breakne a skočí ho. Ale tahle smyčka, která tady má to asociativní pole, který obsahuje 2 pole, tak vlastně proběhne. Takže on vlastně po každý doběhne k tomu pohlaví, tam ho skipne a jede dál.
Jo? Když sem dám třeba Karásek, tak nás sundá až tady, jo? Až za tím Petrem. Ale vždycky to breakne, to znamená, jakoby přeskočí celou tu smyčku, ukončí prostě v tom provádění. Jo. To jsou dobré věci, tyhle dvě metody, protože vám se může stát, že prostě máte nějaký, víte, že můžou přijít nějaký neočekávaný data, který vlastně nechcete zpracovat. To znamená, chcete přeskočit. Jo, řeknu, přijde vám třeba, chcete zpracovávat nějaký delší řetězec, třeba je tam nějaký JSON nebo prostě nějaký delší textový řetězec, který chcete třeba rozparsovat a nějak s ním něco dělat, ale nebo vám může přijít 0. No a když přijde 0, tak prostě ten for each nebo tu smyčku, která by parsovala ten řetězec, prostě skipnete. Jo, protože je zbytečný parsovat něco, kde nic není. Jo, je to odlehčení tomu provádění těch v té aplikaci. Ve finále to může ušetřit jakoby čas. A jakože proč ne? Tak, to jsme si ukázali tyhle dvě věci. A teď si ukážem něco, co vám dokáže zjednodušit, hrozně moc zjednodušit nějakou další práci s PHPkem. Přemýšlím, na čem bychom to ukázali, nějaký hezký příklad. Představte si, že máme nějaký výstup, to znamená, něco si vygenerujeme třeba z databáze, vytáhneme si nějaký data nebo prostě něco v tom smyslu a rozhodneme se, že ta databáze, kterou máme, nám posílá data v nějakém formátu a my je chceme nějakým způsobem zpracovat. To znamená, chceme z každého toho, řekněme, výstupu vytvořit tabulku. Jako jsme si to teďka ukazovali, ale teď budeme chtít prostě udělat tabulku z každého jednotlivého toho pole. To znamená, kdybychom měli nějaký for each, kterým bychom tohleto zpracovávali. Ale jako kdybychom si tohleto dávali, prostě ten for each při 20krát pod sebe, aby jsme prostě po každý zpracovali tu tabulku znovu a znovu, tak je to upřímně řečeno nepřehledný, to v první řadě. V druhé řadě, když tam někde budete chtít dělat nějakou změnu, tak musíte opravit po každý ten for each zvlášť, což je prostě hrozná jebačka. Ano, řekl jsem to slovo, je to prostě hrozná jebačka a nechcete to dělat. To znamená, že pro vás je nejlepší si celou tu mechaniku zpracování toho pole udělat jenom jednou a pak ji znovu používat. Na to se používají takzvané funkce. V podstatě, pokud používáte PHP neobjektovým způsobem, to znamená klasicky procedurálně, což je teďka toho, co si ukazujeme, takový ten základ, tak funkce se prostě jmenuje funkce, má nějaký parametry a nějakým způsobem se provádí. Nějak prostě reaguje na vnější podněty. Když máte objektový PHP, tak se tomu říká metoda, protože celý se zpracová trošičku jinak. To si ukážeme až prostě později. Pro nás teďka zajímavý ta funkce. S funkcí se váže ještě jedna věc. A totiž to, že je dobrý, pokud máte nějaký funkce, tak je dobrý si ty funkce vlastně jako vytáhnout mimo. Ta funkce nemusí být definovaná na začátku, může být definovaná klidně na konci toho souboru, ale je důležité, aby tam někde definovaná byla. A abyste nemuseli ty věci psát pořád znova a abyste nemuseli psát všechny do jednoho souboru, tak si můžete ty funkce dát do souboru někam vedle. Takže si třeba tady uděláte soubor, který se bude jmenovat, řeknu třeba funkce.php. Tak, mám tady nějaký soubor, tady si k tomu udělám nějaký svůj komentář, ne tu časovinu, co tady je. Tady si řeknu funkce pro práci s polem dat a generování tabulek, příklad. Tak, a mám prostě nějaký externí soubor a řeknu si, že tam mám funkci třeba vytvoř tabulku tak si udělám funkce pro vytvoření tabulky nájemníků. Tak,
tady si dám function. Teď přijde název té funkce, to znamená třeba tady si pomenu to třeba tabulka. To dáme takhle, ať máme jich víc. První tabulka. Tak. Obsah té funkce, ty příkazy se píšou takhle mezi tyhle ty závorky. Vždycky se sem píše tahle závorka, která říká, že tady jsou nějaký parametry. To znamená, tady se nepíše středník, píše se zase takhle. Co je důležité, co je podmínka vlastně fungování té funkce. Dobře, ale to není podmínka, ale prostě bez toho to nedává moc smysl. Je, že tam je proměnná return, teda proměnná, je tam příkaz return, který nám vrátí nějaký ten. My tady žádnou tabulku ještě nemáme, takže my si tady definujeme tabulku, která je prázdná na začátku toho běhu. Tady si dáme, a teď co je důležitý. Každá funkce buď nemá parametry, nebo má nějaký parametry. Ty parametry můžou mít nějaký defaultní hodnoty. A co je podstatný, tak pokud tu funkci chceme zavolat a nevložíme jí tam ten parametr, tak nám to samozřejmě spadne. Jo, prostě zaječí, že mu schází parametr. Takže my zde dáme tabulku, nebo parametr, který se budeme jmenovat nájemník, a budeme předpokládat, že nájemník je nějaký pole. My jsme mu tady mohli říct, jako co to bude. My můžeme, ještě můžeme udělat jednu věc, my můžeme říct, že třeba nájemník bude defaultně null. To znamená, bude prostě něco, co buď je prázdný, teď nám tady píše chybu, že vlastně nájemník není použitý, jo, že ho tady nikde nemáme. Buď si řekneme, že nájemník je buď prázdnej, anebo teda obsahuje nějaký pole. My tady máme už udělané to zpracování té tabulky, to znamená, my si řekneme, že celou tu tabulku, co teďka provádíme tady, si hodíme do té funkce, takže si tady prostě, protože jsme líní, tak si to tady takhle prostě jako vyzobrem. Řekneme si, že tohle bude ta naše funkce. Jo, tabulku už tady máme. Akorát si musíme upravit podle toho, co používáme. To znamená, my si tady upravíme přemýšlím, co tam všechno potřebujeme udělat. My tam potřebujeme i nějaký ten nadpis a nějaký ten výstup. Takže tohle si tady můžeme zahodit, to nebudeme potřebovat. Ideální by bylo si tohle všechno hodit do té funkce, aby jsme to tady měli. Jediné, co si necháme teda venku, je ten seznam nájemníků. To znamená, že z každého nájemníka si vygenerujeme prostě celou tuhle tabulku. Takhle, jak je. Včetně těch nadpisů. Tak, to znamená, že mi potřebuje něco, co je před, co je po a něco vygenerovat. Tak, tabulku máme prázdnou, máme pole, dostaneme jenom pole jednoho nájemníka, takže rovnou tuhletu část můžeme vyhodit. To znamená, my budeme předpokládat, že pole obsahuje prostě jednoho nájemníka. Jo, to znamená, nepotřebujeme dva foríče, stačí nám jeden. Tak, tady se vám tvoří tak a tady si dáme teda, že to je nájemník. Tak. Tak. Tady máme nějaký problém. Aha, my tady vlastně vůbec nepoužíváme. Takže nám to stačí zkrátit, tady to není použitý vůbec. Výborně. Tak. A máme nájemníka, vrátí se nám tabulka a my si můžeme tady ještě říct, a když dáme si tady podmínku, aby jsme si řekli, že v momentě, kdy nájemník je nul, to znamená, že si řekneme, že prostě
má tu defaultní hodnotu. Tak ještě si uděláme takový zajímavý. Isnul nájemník. Tak prostě z toho rovnou vyskočíme. A řekneme si, že si vrátíme prostě tabulka bez ničeho. Tak, šup, tady to uzavřem. Tak, co nám tahle ta funkce udělá? Ta funkce vezme data, který mu pošlíme jako nájemník a zkontroluje si. Pokud jsme nic neposlali, tak nám rovnou vyskočí, vrátí nám prostě tabulka jako prázdnou a hotovo. To není úplně ideální, tady bychom si mohli třeba vracet false a vždycky si překontrolovali, jestli ty data se vrátily a říct si, jako když přijde false, tak prostě jako stopni to nebo prostě vyhoď nějakou chybu. Jedna věc. Ale nám stačí tohle. Tady uděláme for each, tady si zkontrolujeme tu tabulku a tady vrátíme tabulka. Znamená, tady vrátíme celou tabulku. Tak a teď my si potřebujeme té tabulky ještě přihodit tohle. To znamená, tenhle ten kód si chceme dát do tabulky. Takže funkce tabulka, tady ji vracíme prázdnou. Tak a tady si uděláme tabulka. V momentě, kdy je tabulka obsahuje, už by něco měla obsahovat, tak do ní šoupneme tohle. Tím jsme si vytvořili vlastně ten začátek té tabulky a na konci toho celého chceme ještě zase to celé uzavřít. To znamená, že uděláme tohle. Tak. A přilevíme tam tuhletu část. Tak a vrátíme tabulku. Tak. Tohle by mělo nějakým způsobem fungovat. Teď si to vyzkoušíme. My jsme si teďka vlastně vytvořili další soubor, který obsahuje nějaký funkce. Máme tady tu funkci první tabulka. Něco nám to tady BK. Něco jsme tu možná zapomněli. Ne, tak to vypadá, že to je v pohodě. Já si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak, ale co chceme udělat? My chceme tu funkci, aby se nám projevila v tomto našem index.php. Tak, nejlepší způsob, nebo nejjednodušší je, že uděláme include a napíšeme si tady, co vlastně chceme inkludovat. To znamená šup, takhle závorky, funkce php, tečka. Existují další, existuje třeba include ons, což je v podstatě to samé, akorát, že si to hlídá, abyste neinkludovali víckrát než jednou. Pak existuje require a require ons, což je obdobný. Já se přiznám, že vlastně nejsem si úplně jistý, že vím rozdíl. Podle mě require je, že když se mu to nepodaří neinkludovat, tak prostě hodí chybu. A required ons je to samý, akorát, že prostě jakože jednou. Nakonec můžeme to vyzkoušet, uděláme tohle, necháme si to, alebo si to dáme do komentáře. Tak, require on nám šáhne po funkcích, má funkce a ve funkci je ta tabulka. Tak a my chceme udělat to, že vezmeme tu tabulku a máme tady nějaký ty nájemníky, to znamená, máme tady nějaký to pole těch nájemníků, který si teď zpracujeme v tom for eachi. A my musíme tohle věc celou ještě si upravit, protože tady to dáváme po jednom, takže prostě tady si vyhodíme tohle, anebo si to tady necháme a uděláme si tady novou smyčku. Tak, my si to děláme totiž takhle. Tak, my si tady uděláme dál a tady si uděláme H2 a píšeme si nájemníci
Tak, a protože jsme si udělali smyčku, tak můžeme udělat tohle. Tak. A zavoláme si funkci první tabulka a dáme jí tam parametr, jak máme to pole pomenovaný, jak jsme si ho, máme tady pole assoc, což je pole, který obsahuje 2 pole, což nám hodí chybu. Ale nám to nevadí, my si totiž tady napíšeme do tohoto PHP, co tady máme, tak si napíšeme for each. Napíšeme si tady assoc pole, pole. Tady si dáme tohle, tady si napíšeme první tabulka, parametr pole. Takhle si ho tady ukončíme. A protože nám první tabulka vrací celý ten, tak si to dáme jako echo první tabulka. To je další taková specialita, vlastně, kdy se ty jednotlivé věci dokážou řetězit za sebe. Totiž to, že vlastně a to trošku zpřehledním. Tak. Kdy vy máte echo a vlastně parametr toho echa je ten výstup z toho první tabulka. Tyhle věci se dají ještě řetězit za sebe, protože bychom mohli ještě třeba říct, že ta první tabulka, když se nám bude vracet, tak můžeme chtít v ní něco změnit a nějak si ji ořezat. Tak a já teďka zkusím, jestli jsme někde neudělali chybu. Jo, takže někde máme problém. Podíváme se. Undefined parameter assoc pole. Aha, on se jmenuje pole assoc, já jsem debil. Dobře, takže tady máme chybičku, no, to je takový klasický problémek, že si člověk nepamatuje, jak si ty věci pomenoval. Tak a máme nájemníka, tady jsou nájemníci vypsaný. Vlastně každý má svou vlastní tabulku vygenerovanou tou jednou funkcí. Tak, tím jsme si vlastně to generování tabulky vyhodili jakoby zvlášť. Teď co my můžeme udělat? My si můžeme ještě říct, že třeba chceme tady mezi nimi si dát třeba řádek, tak si tady můžeme udělat si takovou opičku. Jo, můžeme si tu opičku dát i před to a tak podobně. Můžeme si dělat, co chceme. Ta funkce se vlastně zavolá s tím parametrem pole. Co se stane, když to pole vyhodím? Nedostaneme nic. Jo, ale ta smyčka normálně korektně proběhne, protože my jsme si v té funkci ošetřili právě tady tím tu prázdnost toho pole. Jo, to znamená, ta funkce počítá s tím, že prostě můžete tam dostat pole, ale můžete tam dostat taky prázdné data. To znamená, že v momentě, kdyby se tam poslali třeba data z databáze a někde mezi těma datama z té databáze byl prostě prázdný řádek z nějakého důvodu, tak ta funkce nespadne, prostě neudělá nic, vrátí prázdno a ten váš výpis bude dál pokračovat, protože prostě třeba na dalším řádku už zase data budou. Takže nedojde úplně k nějakému jako velkému problému. Jo, protože primárně, krom toho, že vy chcete vidět, že někde nastala nějaká chyba, tak zase nechcete, aby se ta chyba vypisovala nějakým směrem ven, to znamená, chcete si ošetřit ty výstupy tak, aby, i kdyby k nějaké chybě došlo, tak aby vy jste o ní věděli, jo, že tady mám nějaký problém, ale zároveň, aby byla potlačena na tom výstupu. Jo, protože ten výstup sám jako takovej v podstatě by měl vypadat co nejčistěji, protože když by někdo se pokoušel třeba tu vaši aplikaci nějak poškodit, tak samozřejmě jakákoliv chyba, kterou to dokáže vypsat, pro něho může být stopa, co se tam děje. To znamená, může se pokoušet prostě skrz ní do té aplikace něco propašovat a tak dále a tak dále. Teď máme teda funkci první tabulka. Jo. Tohle je naše první funkce, jmenuje se první tabulka a funguje tak, jak funguje. Vtip je v tom, že vy těch funkcí můžete potřebovat víc.
Vy může třeba chcete třeba ještě funkci, která bude dělat honem rychle, něco vymyslíme, něco chytrýho. A já přemýšlím, co by... Třeba můžete mít funkci, která vám bude generovat ke každému tomu nájemníkovi nějaký jeho identifikátor. To znamená, potřebujete každému nájemníkovi přiřadit třeba naprosto náhodný nějaký klíč nebo něco. Proč se vám to může hodit? Prostě chcete mu vydělat heslo. Nejjednodušší. Takže nejsnažší způsob, jak vygenerovat heslo, je prostě použít nějakou funkci, která prostě generuje hesla nebo generuje dostatečně nesmyslný znaky. Na tom si můžeme ukázat pár dalších jako drobností. Takže máme funkci a dáme jí nějaký. Ta funkce se bude jmenovat třeba heslo. Bude mít nějaký parametr, tím parametrem bude třeba jméno, protože chceme na základě něčeho to heslo vygenerovat. Můžeme vygenerovat úplně náhodný, ale prostě potřebujeme nějaký, i náhodný data prostě potřebují nějaký vstup. To znamená, jako náhodný hesla jsou v podstatě vždycky pseudonáhodný, jo? Oni nejsou úplně, to, že nějakým způsobem se generuje něco náhodně, neznamená, že to je úplně náhodný. Vždycky je tam nějaký pseudonáhodný vstup, buď třeba šum z nějakého výstupu v procesoru, nebo třeba se použije čas, jo? Vy byste mohli prostě k tomu udělat třeba, chci si vygenerovat nějaký pseudonáhodný heslo, tak si řeknu, že třeba udělám MD5, což je hashovací funkce, a do té MD5 si hodím jméno a k němu si přihodím prostě třeba přihodím si time, přihodím si time step, ne, to nechci takhle. Přihodím si time a dám si ho jako tak jsme si už ten data time ukazovali. Tak. A my chceme data time prostě nějaký. Je nám to jedno, protože my chceme prostě jenom použít ten znak toho data timeu, to by se nám hodilo, aby tam byly vteřiny. Nevím. Něco se vteřinama. Třeba tohle. Tak a chceme to celý rovnou vrátit. To znamená, ta funkce může být i takhle kratoučká, to znamená, tohle to vezme jméno, který tam pošlem. A to jméno může být cokoliv. To, jo, máme to tam prostě jenom, aby jsme to nějak vyzkoušeli. A tohle to jméno on vezme, přilepí k tomu ještě nějaký ten data time a vrátí to celý prohnaný MD5. Jo, MD5 už je dávno pase, takže bychom možná mohli použít SHA1 třeba. Jo, SHA1 už je taky pase, ale je to větší zábava než MD5. A to nám vrátí nějaký klíč. Teď ještě my si můžeme říct, že jako to, co nám to vrátí, chceme někam si to vložit. Takže my si teďka můžeme říct, že tady máme prostě nějakou tabulku. Ta tabulka se nám generuje. Když to proběhne dostatečněkrát, tak se nám vygeneruje nějaký obsah. Tady ho ukončíme a ještě než to ukončíme,
tak si do té tabulky přidáme ten náš klíč. To znamená, každý ten nájemník dostane nějaký svůj klíč, který si prostě vygenerujeme. Jo, takže my si tady dodáme tabulka rovná se a teď, protože potřebujeme tu tabulku nejdřív obalit, takže si dáme jsme v tabulce, zavoláme si funkci heslo, teď, protože to jméno, co tady máme, my nevíme, jestli to bude jméno, ale víme, že jsme pořád v tom obsahu a poslední, co tam je datum narození. Jako kdyby jsme byli velký frajeři, tak si řekneme, že dáme tady podmínku a když bude ta podmínka si veme to jméno z toho, vyjde to heslo a uvnitř ale to můžeme udělat. Tak jo. Tady si dáme jméno, heslo a tady si to zase uzavřeme ten chlíveček v tabulce. Tak, tím jsme si vyjmenovali tohle a teď, protože chceme si odchytit, aby to bylo, aby jsme si vygenerovali fakt z toho jména, tak my si potřebujeme to vygenerovat to jméno. To znamená, že uděláme to, že když if a teď by se nám zase hodil zpátky ten index, my jsme udělali chybičku, my jsme si ten index odstranili a teď uděláme to, že si dáme if index rovná se jméno dobrý se podívat, jestli v tom indexu máme pojmenovaný jako jméno. Máme index rovná se jméno, chceme, aby to jméno byl string. Tak, pokud se index rovná jméno, tak si do proměnné jméno vložíme obsah. Tak, a teď si řekneme OK. Máme tady podmínku, která nám toho zkontroluje. A teď zjišťujeme, že prostě bychom vlastně potřebovali ten index. Takže my si tady dáme zpátky index už je použitý. For each nájemník as index. Opravíme si to do původního stavu. Tak. A teď nám, když vezme jméno, tak si nám to uloží sem do toho jména. A teď si řekněte samozřejmě jasně, proč my to děláme takhle složitě, když bychom si to celý mohli vlastně jako zpracovat rovnou. To je naprosto jako adekvátní argument. Proč bychom si to nemohli zpracovat rovnou? My si můžeme říct, že to jméno nepotřebujeme, my potřebujeme vlastně vidět to heslo. A my si sem můžeme vložit jenom to heslo. Takže my si můžeme říct, že proměna heslo se bude rovnat heslo toho obsahu. Šup a šup. A sem si dáme jenom heslo. Tak. Co jsme si mohli teďka na tom všimnout? Za prvé, my si můžeme funkci, kterou máme tady definovanou, volat už tady. Jak jsem říkal, může být definovaná kdekoliv. Můžeme si udělat funkce, které vlastně pracují uvnitř něčeho, aby jsme to zpřehlednili. Můžeme si tady k tomu napsat i nějaký komentář. Generuje heslo uživat nájemníka. A teď to můžeme zkoušet, že to funguje. Tak a my máme v indexu tady vyhozený to máme ten obsah. To znamená, že my jsme si tady měli říct, že tady má být pole. Tak. Teď to vyzkoušíme. Tada. Máme jméno. Tady jsme si k tomu přidělali heslo. Takovou krásnou hrůzu, kterou si nikdo nikdy nezapamatuje, ale budiš. Ještě si to jednou projdeme a ukážeme, jo? Aby jsme v tom měli jasno. Máme funkci, ta funkce nám generuje tabulku. V té funkci si zavoláme ještě naší vlastní funkci, která se jmenuje heslo, a ta funkce nám z nějakých vstupních dat a nějakých námi přimíchaných dat vygeneruje prostě nějaký klíč, potažmo nějaký SHA
hash, kterým budeme říkat heslo a pomenujeme si ho heslo, který se nám vygeneruje a přidá do té tabulky. Ještě bychom mohli tady to zkrášlit, že bychom si řekli, že tady teda potřebujeme nutně mít to pomenovaný, to znamená, že tady bude th heslo, to je zkrášlovací spolek a my jsme si ho napsali někde špatně. Jo, tam je náš problém, je v tom, že my jsme si řekli, tady máme někde něco jsme tu zapomněli. Někde nám tu začíná nový řádek. Teda jsme si ukončili, tady máme chybičku. My jsme si zapomněli ukončit řádek a hlavičku té tabulky. Vidíte, to člověk prostě přijde, až když to, ne, my to máme tady, ale head nám ukončuje hlavičku a tohle nám ukončí řádek. Tohle je v pořádku, máme řádek, ale hlavička tam musí skončit mnohem dřív, ta musí být tady, protože my si musíme ukončit hlavičku v té tabulce a z toho plyne, že tady tuhle část spojíme dohromady. Tak, šup. Tak, tady nám chybí tohle. To je jasný. Tady nám chybí tohle. Člověk po sobě kontroluje a objeví chyby. To je samozřejmě naprosto v pořádku, protože takhle to funguje. Tak a ještě někde máme problémek. A totiž to, že tady má být toho. Tak. Tabulka už je krásná. A máme tady Josefa Bláhu a ten má takovýhle heslo. Všimněte si, že tam ty hesla nejsou stejný. Oni nejsou stejný už jenom z toho principu, že tady po každý přihodíme jiný datatime, jo? Že oni se nevygenerují ve stejnou chvíli. Takže jejich datatime se o něco změní. Byť teda to probíhá rychle, takže by se to možná změnit nemuselo a proto používáme i to jméno, protože každý z nich se jmenuje jinak. Jo? V podstatě je to tak, že vy tam ten čas tam přidáváte proto, abyste měli jistotu různých vstupních dat. To jméno tam dáváte proto, abyste měli další jakoby, jistotu různých vstupních dat. Lidi se můžou jmenovat stejně, ale malá šance, že prostě dva lidi ve stejnou vteřinu, kteří se stejně jmenujou, něco takového jako provedou. Jo, vy byste tam ideálně spojili třeba jméno, příjmení a k tomu třeba i adresu nebo datum narození. Je to jedno. Jo, jde prostě o to, že vy prostě potřebujete ideálně prostě nějaký variabilní data. Všimněte si, že jméno je stejný, jméno se vkládá pořád stejný, ale když to teďka refreshnu, tak se nám vygenerují jiný hesla, protože je jiný ten čas. A kecám. My máme ten čas nastavený dost nešťastně teda. OK. Tak tady by to chtělo. Tady by to teďka chtělo si vymyslet nějaký ještě nějakou novou hodnotu. My chceme teda tím pádem chceme teda nějakou lepší časovou hodnotu. My chceme fakt, aby se nám to měnilo. Co je data time?
mám blbě, teď jsem se zamyslel. Chceme data time, jasně, a chceme teda formát. A formát chceme... Jaký chceme formát? Chceme sem vteřiny. Může být vteřina formát? Takhle, jak asi může. A já přemýšlím, co máme. Jestli to máme dobře. A my si to uděláme ještě. Uděláme se takhle. Tak. A tady k tomu jménu si dáme teda. Přičteme, přihodíme si k tomu time. A time si dáme formát. A chceme formát, jaký chceme. Chceme vteřiny. Tak, zkouška a už je to po každý, jo, kdykoliv to přegenerujeme, tak se nám to změní, protože jsme si dali správný čas. Vidíte, to člověk prostě musí po sobě věci kontrolovat, protože to, že na první pohled věci fungují, neznamená, že skutečně fungují. Tak, můžu udělat nějakou takovou drobnou chybu, která ve finále by mohla být jako velký problém. Tak, to znamená, že my si zavoláme nějakou vlastní funkci, ta funkce se nám vygeneruje heslo, to heslo my si vložíme do té tabulky, tady jsme si udělali k tomu nějaký if, aby jsme brali skutečně jméno podle indexu. A to celé jsme si zabalili do jedné funkce a tu funkci jsme použili jako funkci, která se jmenuje první tabulka. Takže takhle je taková ta základní práce s funkcema v PHP. Zase dejte odběr, dejte like. V kanálu nahoře mi můžete darovat kafe, pozvat mě na kafe, já za to budu vděčnej. A pokud dáte odběr, do komentářů pište dotazy, já samozřejmě budu jenom rád, protože, jak jsem už říkal, pro mě osobně je komfortnější, když mám nějakou interakci, takhle na prázdno je to prostě takové jako slabší. Takže tak. Mějte se hezky a